Slovaki! Hitler.
Takový čas pro domácí dvojici. Symboly pro hostující hráče Slávie. Ztratil se nám otisk míče na Antuce. Takže byl to out. První set pro hostující celek 10-7. Thank you.
Tak se to dá poslat, máš pravdu. Máš pravdu, je to přesně tak, jak jsem teďka řekl.
Tak a jsme v koncovce druhého setu druhých dvojic 8-8. Tak i další zápas získávají hosté z Prahy, takže po prvních dvojicích 12.